tady to bylo, ale... Prosím vás, publikum si řekne, minulý rok jsme měli téma, bez tématu ve finále a za 10 minut nechme je, ať mají, co chcou, hotovo. Téma, může být aj Gorálka, Gorálka. Nesmí se opakovat melody, a to znamená, že to bude rychle hotové. Chceme téma, chceme téma. Ne. Počí mi ne. Sedni. Ještě dál. Volné téma bude začínat Kuba Potička. A já mám dva hlasy ještě. Jedno ukolo, dva hlasy. Já
největší nástroj. Yeah.
do šeuky ten velický stárek, odrazil jí z krepelenky zámek. Kuba si schválně to. Bylo to krásné, bylo to krásné. Prosím vás, vypadá to, že máme vítěze. Je to nějakým čirým zázrakem opět Kuba Motič. Zatleskejte jim obom, zatleskejte jim všem. Úžasné výkony. Na srdci se budeme zbavovat tohoto pěťáku. Kubo, já ti blahopreju, že jsi náhodou zase vyhrál.